Teď uvidíte, proč jsme natočili další video. Který neboj. Ještě hrajem. Jak dlouho? Já nevím. Ale už se to chýlí ke konci. To je fajn, prostě vyhraj a pojď. Jo, tak to bude tak půl hodiny. Jo, Rodiče nás chcou počkej, já hodím kostku. 5, takže nic. No, tak 3/4 hodiny. Takže teďka jsme šli třikrát dobili a zase zpátky na pivo. Zase nějaký jídlo, většinou jsme už snědli. Uvidíme, jestli teda už dohrá dosti a slásky. Tak a teďka poslední pokus. Jo, tak už to. Jo, už jdeš? Jo. Tak super, Zate.